Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího názorového videa ke hře World of Tanks. Navíc bude toto názorové video spojeno s replayem, který naváže na to téma, o kterém jsem chtěl hovořit. Jak napovídá název videa, tak řeč bude o nově vybudovaném systému losování bitev, známého také jako matchmaking. Od 3. dubna 2019 nám VG slibuje, že se budeme více těšit na bitvy, možná o něco déle, ale že bychom si měli více bitvy užít. Hlavně ti z nás, kdo hrají šestky a osmičky, tam se to týká hlavně prémiových strojů, ale samozřejmě i těch standardních. A ti z nás, kdo hrají také omezence, neboli také tanky s omezeným matchmakingem. Do téhle té doby totiž tyhle ty stroje strašně trpěly a právě podobně trpěly i šestky a osmičky. Jaký je stav nyní, tedy ještě 2. dubna jsme si museli vytrhávat vlasy při každém nalosování bitvy, protože hlavně s těmi šestkami a osmičkami, co se stávalo? Stávalo se to, že jsme pravidelně byli v pozici low tieru, to znamená, a to ne proti sedmičkám, ale pravidelně v osmičkovém matchmakingu. V případě osmiček, tedy pochopitelně v desítkovém matchmakingu. Což čas od času nevadí, nebo respektive pravidelně, když to je, ale pravidelně za několik bitev, ne 4 bitvy z 5. To moc pěkné není, navíc když máte stroje, které, řekněme, jsou staršího data výroby a nebyly nějakým způsobem dostatečně vylepšeny, tak aby v těch desítkách mohli s tou bitvou něco udělat. No, a teď tedy Wargaming přichází s pozměněným matchmakingem, snad i vylepšeným, dá se říci, alespoň podle toho, co píší, co se bude dít. Bude se dít to, že daleko častěji budeme, co se týče šestek, respektive osmiček, v matchmakingu, no, v bitvách, potkávat stejné týry, tanky stejného týru. Tady bych chtěl upozornit, že pokud se někdo těšíte na to, že budete se šestkami a osmičkami, ale i s dalšími týry častěji v pozici top týru, tak tady bych předem krotil ten váš optimismus, nebo ten náš optimismus, protože jak to tak vypadá, tak to, co nám Wargaming slibuje, a to je i tady popsáno, že tedy se budeme dostávat do bitev s vozidly spíše o jednu úroveň vyšší v případě standardních vozidel, případně s protivníky stejné úrovně a o jednu úroveň nižší. Takže když si to představím, se šestkou budete nejčastěji mezi šestkami, anebo se šestkami a sedmičkami, případně pětky, šestky, sedmičky. Výjimečně, to uvidíme, ale daleko méně byste se měli dostat do toho klasického matchmakingu 3-5-7, to znamená osmičky, sedmičky a sedm šestek, respektive v případě osmiček 3 desítky, 5 devítek a 7 osmiček. Stejně tak osmičky by se tedy měly dostávat spíše k těm devítkám, respektive bojovat proti tankům na stejném týru, případně do bitev, kde budou sedmičky, osmičky a devítky. I to je, bych řekl, významný posun. Ještě bude řeč o tancích s preferenčním matchmakingem, ale u těch standardních vozidel, nebo u těch vozidel, co mají standardní matchmaking, tak i to si myslím, že je významný posun. Asi se nedalo čekat, že bychom dostávali se do těch top tierových pozic, to znamená se šestkou bojovali prostě proti pětkám
pak s osmičkou proti šestkám, sedmičkám. To se opravdu nebude stávat nějak moc častěji, řekl bych, že to bude stejně časté jako nyní, ale i ten posun směrem od zhora je si myslím, že dobrý a určitě to vidím pozitivně. Pomůže to strašné spoustě tanků a hlavně myslím si, že si budeme ty bitvy více užívat a méně spílat VGčku. No a tanky s preferenčním matchmakingem, s nimi se stane co? S nimi se stane právě to, že ne, že byste byli s nimi častěji na topu, zase to si myslím, že nebude moc časté, ale budete spíše bojovat proti tankům na stejném týru. Ale i to je strašně pozitivní pokrok, protože chytat s těmi omezenci opravdu, nebojím se to říct, je 5 ze 6 bitev, kdy jste proti devítkám, pak vás to jednou kopne mezi osmičky, pokud se bavíme o osmičkách, omezencích, a jednou třeba z 10 bitev, a to možná ještě je moc, jednou z 10 bitev jste v pozici top týru. To, abyste si tu bitvu řádně užili a pak zase jeli proti těm devítkám. Co je na tom špatného? No tak hlavně si musíme uvědomit, že ty tanky s omezeným matchmakingem jsou přizpůsobeny, respektive nemají třeba takovou kvalitu, aby bojovali proti tier 10 tankům. A dost často, dost devítek, hlavně těch nových devítek, tam prostě jsou desítková děla, jsou tam velké pancíře. Ono i na těch osmičkách, co chcete bojovat třeba s takovou KV5 versus VK 100 MP, Mauerbrecher, Moisken a takhle bych mohl pokračovat, Type 4 Heavy. Jo, vaše pozice je značně stížená, takže i tohleto si myslím, že je velmi pozitivní zpráva. Proč se nedalo čekat, že bychom se šestkami byli na topu častěji, s osmičkami častěji na topu? No, protože ta doba čekání vzhledem k tomu počtu těch tanků šestek a osmiček, protože to jsou nejhranější týry, tak jak dlouho bychom pak čekali na bitvu, aby nám to stvořilo tu bitvu, kde bude třeba 3 nebo 5 šestek a zbytek budou pětky, nebo 3 nebo 5 osmiček a zbytek budou šestky, sedmičky, tak se obávám, že by jsme opravdu na ty bitvy čekali hodně dlouho. I takhle Wargaming přiznává, že bude delší čekací doba pravděpodobně na bitvu. Nicméně to si myslím, že nikomu z nás nějak zásadně vadit nebude. Je pravda, že prostě je to něco, co VGčko dlouho odmítalo. Jejich politika, já jsem to říkal i v tom svém nedávném názorovém videu, že tohleto, co si týkal Artin, že jestli je pro ně něco stěžení, tak hlavně to, aby nečekali hráči dlouho. Toho se prostě za žádnou cenu nechtěli vzdát, nevím z jakého důvodu, prostě asi se báli, že zrovna tohle to bude důvod, proč by jim odcházeli hráči, to, že přidávají tanky jako Defender a přidávají japonské obludy a přidávají další různé sovětské OP stroje a tohleto, to už jim divné nepřijde, nicméně alespoň tady tahle ta bariéra částečně snad mohu říct si padla a třeba u těch omezenců si dokáže představit, že to významně pomůže strojům, jako je třeba IS-6, která v podstatě takhle není kvalitní nebo velmi dobrý hráč, který by IS-6 nejezdil prostě full gold. To je prostě fakt a je to tak, protože prostě ten matchmaking tomu nedovolí. Samozřejmě, že když jste na topu, tak už si dovolit můžete zachovat se jinak, ale právě, jestli jste jednou z 10-12 případů na topu a zbytek prostě jezdíte proti devítkám, tam nemáte prostě šanci se zachovat jinak. Takže i takovým tankům jako Jak Tiger 8-8, už jsem zmiňoval KV-5 a mohli bychom takhle pokračovat, tak konečně majitelé těchto strojů se dostanou do nějakého relativního normálu. Takže za mě palec nahoru, snad to vyjde, snad nebudou čekací doby nějaké hrozné na ty bitvy, nemyslím si osobně, a už jenom proto, že nejspíše budou preferované ty modely, kde bude prostě jenom osmičky, jenom šestky, ale i to je za mě pokrok v pozitivním slova smyslu. Takže
nechtějme zase si zbytečně kazit náladu, že čekali jsme něco víc. Já si myslím, že z hlediska toho čekání na bitvu v poměru k tomu, co jsme chtěli, si myslím, že tohleto je asi to maximum, čeho jsme mohli dosáhnout tím nátlakem na VGčko, a věřím, že budeme spokojeni. Snad nebudu muset točit nějaké video, kde to budu pak kritizovat, to bych opravdu nerad. Já chci být pozitivní minimálně v tomhletom bodě, takže věřím, že si to užijeme. No a teď půjdeme na replay s jedním obezencem, kterého se určitě ten nový matchmaking bude více než týkat. Máme tady mapu El Haluf a tohleto je ještě verze hry 1.0.3 a mám tady stroj Super Pershing, no T26E4 Super Pershing, osmičkový americký středák, který je spíše takovou střední hevinou. Dost často se hraje právě v místech, kde máte těžké tanky. Je to díky tomu opancéřování zepředu. Nikde další pancíř nehledejte. Jinak, kdo se chcete podívat na recenzi tohoto stroje, na mou recenzi, tak odkaz v popisku tohoto videa. Tenhle ten stroj mezi tím prošel vylepšením. Byla mu zvýšena penetrace ze 192 mm na 220 základní municí, 258 mm z goldy zůstalo. Byla mu zlepšena mobilita, zvýšen počet koní, pak je tam ještě nějaká přesnost za pohybu, ještě zvýšená, nebo respektive snížená doba nabíjení a zvýšeno poškození za minutu, což mělo tomu stroji pomoci, a já si troufám říci, že mu to rozhodně pomohlo. No a ještě teď s tím novým matchmakingem si myslím, že ten Super Pershing bude zase takovým strojem, jaký jej, řekněme, chtějí jeho majitelé, kteří si jej pořídí, vidět. No, v té formě, v jaké jej asi chtějí vidět. Do téhle doby, respektive ještě do této doby, což vidíte teď, právě ta verze 1.0.3, tak ten stroj byl málohraný a hráči věděli, proč ho nehrají. Protože typická bitva, co se týče matchmakingu, byla tato. To znamená 5 devítek a zbytek osmičky. Šestku jste neviděli, jak je rok dlouhý, sedmičku občas z rychlíku, když jste jednou z pěti bitev zastavili ve stanici Tier 7. Jinak jste na to mohli zapomenout. A právě v těchto matchmaking zích, v tomto rozlosování, tam mohl Super Pershing prodat ten svůj pancíř. Protože poškození za minutu do té doby bylo nic moc. Co se týká Alfy 240, no tak ta opravdu na týru 8 už dnes nikoho neohromí. Ale ten pancíř je, si myslím, že pořád, nebo byl pořád solidní i v téhleté době. Teď tou změnou matchmakingu tak bude, řekl bych, zvýrazněn. Jinak vidíte, že se základní municí tady prostě proti KV4, což je osmička, tak mám co dělat, a stejně tak nemusíme hovořit o týru 9. Takže museli jste to hrát hodně opatrně a hodně vychytralé a spíš jako takový support tank, nemohli jste si nic moc dovolit. A to si myslím, že se s novým matchmakingem změní, samozřejmě proti devítkám také budete nastupovat, ale už by to nemělo být tak časté, takže vaše možnosti samozřejmě vzrostou. Já jsem neměl problém hrát Super Pershinga ani před těmi změnami, nicméně dovolím si tvrdit, že dost tankistů to muselo otrávit, protože jsou tady stroje jako třeba vzpomínaná IS-6, ale ještě si dokážu představit horší stroje, třeba takové FCM-50T. To je stroj, který je obří, má sice mobilitu, ale je obří, má papírový pancíř, když připustíme, že nějaký pancíř má, dejme tomu, že ze předu na té věži je schopen odcinkat nějaké skauty, možná nějaké středňáky. A s ním
společně s tím jeho otřesným chováním děla, chodit pořád do těch osmiček, respektive proti těm devítkám, to bylo opravdu k uzoufání. Jinak tady jsme to nějakým způsobem vyčistili, 16 poškození mám, žádný zázrak se nekoná, ale mám plná hápka a to v případě Super Pershinga znamená docela dost, protože může být pomyslným jazyčkem na vahách. Jinak tady vidíte, že to chování dělá i předtím bylo při dokonalém zaměření celkem obstojné, co samozřejmě tenhle ten stroj devalvovalo a bude do určité míry dále, protože každý tank má nějakou svou slabinu, tak to je ta jeho mobilita. Právě proto jsem hovořil o tom, že se jedná spíše o těžké metko. Takže jakékoliv snahy o otáčení se při bitvě, nemluvě o otáčení věží, tak připomínalo dost takovou jako katastrofu. Tak 430 římská 2 proti mně. Samozřejmě, že v této pozici je výhoda na mé straně. Já jsem ho chtěl treknout z damage, ale alespoň jsem jej treknul. Teď jsem mu chtěl dát už aspoň nějaký damage, protože jsem si říkal, ten se na mě nerozjede, přece jenom má 931 hápek, to nebude chtít udělat. Ještě jsem mu jednu vlepil, to byla, bych řekl, dost důležitá rána. A jestli se mi na Super Pershingovi něco líbí, tak je to to, že on má určitý fear faktor. I třeba ti zkušení hráči nechtějí se s vámi úplně přestřelovat jeden na jedno kor, když máte třeba kryt a jste schopni schovat ta vaše slabá místa, což je vlastně, když si to ještě přiblížíme, což je vlastně ten spodek nebo ty strany té věže a samozřejmě ten hořejšek. Vana je dostatečně opancéřovaná, i ten zbytek věže je tam nějaký představný pancíř, ale když je samozřejmě zkušený hráč, ví kam vás střílet, ale když se mu mrskáte, tak jak říkám, jeden na jedno, není vůbec jisté, že vás do těch weak spotů trefí, pokud nemá nějaké velmi dobré dělo. No a tak tohle to je rozhodně vlastnost, kterou teď s novým matchmakingem Super Pershing ještě zvýrazní, což si myslím, že je super. Budete to opravdu moct hrát tím stylem, kdy prostě víte, že ten stroj má nějaké špatné stránky, je to ta mobilita, která i když byla vylepšena, pořád je to prostě málo pohyblivé. Na druhou stranu nebudete jezdit proti tolika devítkovým obludám a tím zvýšíte cenu vašeho opancéřování. A to si myslím, že je něco, na co určitě chceme, co by majitelé Super Pershingu slyšet. Tak tady ještě vyřídím možná někdy tu 432. Víte, že i on mě tady cinknul a už pak nebyl problém jej dodělat. Takže tohle bychom měli. Tady ještě ten bedchat, uvidíme, jestli se zadaří. Tak. Mám ho 3 killy a tady už se to zdá se vyčistilo přes 3000 poškození. Ale není to žádné bláznění, vy rozhodně se Super Pershingem nechcete nějaké rychlé bitvy. Naopak vám vyhovuje, že ta bitva se nějak jako přelévá, ale ta intenzita plus minus zůstává. Teď bohužel naše dvě devítky skončily, takže je to 13-12 a vůbec ještě to není jisté, protože ten náš jeden tank je Artina, nebo ten jeden stroj je Artina a proti nám jsou dvě devítky, takže vůbec nic dobrého, ale naštěstí tady T-54 lehce zaváhala a dovolila mi se vrátit, takže já jsem tady byl neustále v pohybu tam a zpátky, jako kdyby mě osud téhleté bitvy neustále vnucoval, že musím se vracet a nemohu pokračovat vpřed. Tak teď už objekt 704, který má 5 kilů, já 4, věřím si na něj, přece jenom mám 11,55 hápek, ale mám už jenom 5 goldů, nechám na vás vyhodnotit, kdy byly potřeba, co se týče jejich užití, ale za prvé, určitě bych neměl tolik hápek a Bůh ví, jak by to vůbec tady v této bitvě pokračovalo. Tak říkal jsem si, ten objekt no, nebude snad tady někde čekat. Rhaimko kepuje, možná jsem měl v této chvíli zůstat v klidu a čekat, než objekt 704 přijede, ale
Dovolím si tvrdit, že při mém štěstí v úzovkách by ten objekt přijel někde po té C-čkové lajně, řekněme C5, C6 a já bych jej ani třeba nespatřil. Takže jsem se ptal Artiny, jestli je na pozici. Ona si přijela, přece jenom je to ten francouzský bečet, takže bylo to celkem blesku rychlé. No a když vidíte ten otřesný čas, kdy Borsik má ještě potřebuje 3,5 minuty na to, aby kepnul základnu, tak máme ještě tady nějakou práci, protože kepnout se to asi nepodaří. Tak tady 704 přijela, bohužel zničila Artinu a já jsem si to neuvědomil. Naštěstí jsem jí jednu vlepil, nebo objektovi tedy jsem jednu vlepil. Bez goldu bych neměl šanci. Tady jsem si říkal, budu se krýt před tím objektem, právě tím Moerbrecherem, ale a také jsem ho chtěl jako tak trošku vycukat, aby mi věnoval jeden svůj výstřel a já jsem pak mohl opětovat palbu. Další rána, vypadá to všechno růžově, 324 HP, takže už jenom dvě rány a vidíte, že jak pro toho objekta nebylo vůbec lehké si tady se mnou poradit, no jenže ono není všechno tak růžové, jak to vypadá. Pořád nesmíte zapomínat, že nejste nějaké 60 TPčko nebo nějaký objekt 705 nebo něco podobného. Za 764 mě dal, můžeme se podívat, jestli to tady bude vidět kam. Jestli mě to dal do toho podvozku, nevím. V každém případě, samozřejmě s jeho penetrací to problém není. Teď už jsem od něj na ránu a hlavně jako on zacouval a tím jak jsem pomalý, tak já bych jej ani nedojel. A mám ho tady, jenže vykoukl jsem evidentně tak, že na mě mohl, respektive na ty weak spoty na věži. No a nakonec mě tedy zničil. Ovšem štěstí se k nám přiklonilo, respektive už Borsik se o něj postaral, takže nakonec spokojenost a výhra. Ještě chviličku budeme věnovat pozornost závěrečné tabulce, taky ta hrdina, ještě máme to tady s jednou medailí, to není podstatné. Podstatné je to, že jste viděli klasickou bitvu Super Pershinga do updateu matchmakingu. Tohle to byla v podstatě standardní bitva co do matchmakingu, samozřejmě ne do průběhu. Jak jsem říkal, Super Pershing nemá rád rychlé bitvy, naopak tyhle ty pozvolné, pomalejší, tam můžete být platní. 4281 poškození, 1519 základních expů, 4 kg. Myslím si, že to není úplně marné, možná do toho poškození umíte si určitě představit větší, ale ty expy vypovídají o tom, že jsem v té bitvě činil důležité kroky k tomu, aby jsme nakonec tedy zvítězili. Vidíte, že objekt 704 konkurenční neměl o moc větší poškození. A ještě závěrečná část tabulky. I přes to množství goldů, které nejsou zrovna levné u Super Pershinga, tak jsem viděl skoro 50 000 kreditů. Umíte si představit, co udělá s vašimi výdělky to, že budete moci více používat základní munici? Jak se to promítne na těch vašich kladných číslech. Mimochodem, to je jedna z důležitých věcí, proč vlastně si řada lidí nadávala nebo si spílala VGčku za to, že ten matchmaking je takto pokažený. Že ti omezenci takto nefungují nebo vůbec jako nefungují, co se týká matchmakingu. To je přesně ten důvod. Protože představte si, že vy si pořídíte tank prémiový za skutečné reálné peníze a pak následně zjistíte, že ten stroj vám v lepším případě vydělá pár tisíc kreditů. Jenže bavíme se tady o prémiových osmičkách. Tam by měly být výdělky 50, 60, 80 tisíc kreditů čistého za bitvu, když něco uděláte. A to byl právě problém, protože v tom starém matchmakingu jste mohli buď to střídat goldy a něco v té bitvě udělat, jenže nic nevydělat nebo spíše někdy prodělat. A nebo jste mohli v té bitvě jako nic nedělat, kempit, no ale zase týmu nepomůžete. Ale třeba něco vyděláte. Oboje prostě smutné, takže kvůli tomuhle vlastně dávám palec nahoru, protože konečně tyhle ty stroje zase budou dávat nějaký smysl a bude mít smysl je také jezdit kvůli výdělku, nejenom řekněme kvůli expení posádky.
Takže tohleto byl replay, který měl přiblížit a částečně i zavzpomínat, záleží, kdy budete koukat na to video, jak to s těmi matchmakingy bylo a jak některé stroje, hlavně tedy týru 6 a 8, skutečně trpěly a řada hráčů je prostě zabalila a dala někam do stodoly v garáži vodkovské, aby je vybalilo, až nastane čas, kdy Wargaming s tím něco udělá, s tím matchmakingem, a to se snad stalo nyní. Takže pojďme si to ověřit, věřím, že to všechno dobře dopadne. Buďme pozitivní, já to chci vidět rozhodně pozitivně. Myslím si, že co je zaručené, že horší to nebude, protože to, jak to bylo teď, jak říkám, 5, 6, 7 bitev, jste byli pořád v roli low tieru, to opravdu nechcete, a kor s tanky s omezeným matchmakingem. Takže díky VG za to, že mnohaleté úpění hráčů nebo zákazníků jejich produktu, tak že konečně to vyslyšeli, něco s tím udělali. No a uvidíme, jak to změní public, jestli a nakolik bude víc právě těch prémiových strojů, vůbec 6 a 8 a vůbec jaké ty bitvy budou, protože ona věc jedna je dobrá, co se týká matchmakingu, druhá věc je ale také, na kterou se možná zapomíná, tak to je to, že třeba mise se scouty nebo s nějakými středními tanky, tak tam jste možná třeba s tou devítkou chtěli dostat, nebo osmičkou chtěli dostat ty desítky, abyste si třeba naspotili větší damage. Takhle v osmičkách to bude zase o něco obtížnější, ale nechci malovat čerta na zeď. Každopádně napište mi do komentáře, co si o to myslíte, jestli máte stejný názor, jiný názor, z poloviny jiný názor, z poloviny stejný. Napište, co si o to myslíte, jestli podle vás je to dobře, špatně, nebo nevíte. No a samozřejmě doufám, že jste si užili replay, takže to by bylo všechno, jsme u konce a já se budu těšit u dalších recenzí, replayů a návodů z vodka, a nezapomeňte, pokud se vám video líbilo, zanechat like. Dobrá, to je všechno, mějte se.